Ahojte, vítá vás ta moravská holka zpátky u nového videa. O čem tohle video bude? Připoutejte se, protože tohle video bude o přílet do USA a první týden v USA. Tak, pojďme na to. A přílet do USA. Nadešel den D 3. září 2019, když jsem spolu se 6 dalšími operkami odletěla z Prahy do New Yorku. Let byl dlouhý, asi 10 hodin, takže padlo nějaké to víno a měla jsem štěstí, že jsem seděla s další operkou vedle mě. Tudíž jsme mohli sdílet to nadšení a povídat si o tom, co nás vlastně čeká ten rok. Nebo taky roky 2. V mém případě už i roky 3. Jakmile jsme dorazili do New Yorku, tak nás vyzvedl autobus, který nás dopravil do té operské školy a na hotel, kde jsme byli ubytováni. Naštěstí jsem byla ubytována s holkou z Česka, která doletěla před námi, takže to bylo fajn, že jsem nemusela rovnou skočit do angličtiny, protože přece jenom to bylo ještě neznámé. Takže jsme tam dojeli, dali se na pokoje a šli se lehnout, protože samozřejmě rozdíl byl 6 hodin a cestování bylo na nás znát. Jak vlastně tento celý týden v oper škole probíhal? Bylo to tedy od úterka do soboty. Od úterý do pátku tak jsme měli každý den hodiny od rána až do večera, kde nás bylo cca přes 100 oper z celého světa, takže z Jižní Ameriky, různě z Evropy, z Jižní Afriky, z Austrálie, takže jsme se tak nějak všichni poznali a dali se trošku víc dokupy a seznámili se a mluvili anglicky, což byl trošku oříšek. Samozřejmě tam byly další věci, na které jsme úplně nemysleli, jako třeba zásuvky, tak tady jsou jiné, takže jsme museli na benzínku nakoupit zásuvky, které tady vypadají. Kávovar. Nevadí. Asi takhle. Takže jsme museli koupit si nový zástrčky i později nové malé spotřebiče. Samozřejmě to jenom u těchto nezůstalo a koupili jsme i nějaké korony na přivítanou. Ty hodiny tak probíhaly různě, kde nás učili, jak se chovat jako au pair, co bude naší náplní, první pomoc a vlastně o tom celém programu, na koho se obrátit, kdyby něco, pojištění a takové ty důležité věci. V pátek jsme vyrazili všichni do New Yorku na výlet a zrovna teda nám nepřálo počasí, pršelo nám, ale bylo to fajn. Viděli jsme Times Square, nějaké ty nákupy padly a samozřejmě i Empire State Building, takže to bylo moc fajn, ale teda jenom krátký, protože v sobotu už jsme všichni odlítali nebo odjížděli do svých host rodin. Já jsem letěla tedy z New Yorku do Texasu a z Texasu do San Jose, kde mě moje host rodina vyzvedla a jela jsem do mého městečka, kde jsem byla au pair. A tam moje skoro celý 2 roky au pair kariéry začaly. Byla to cesta a rozloučení s rodinou, s přáteli, tak samozřejmě jednoduché nebylo. Je to tak, jak to je, vždy, když se loučíte, tak nikdy to není úplně příjemný. a k tomu ještě, když jdete do něčeho neznámého, tak to vždycky ve vás zbudí otazníky a otázky, jestli to fakt za to stojí, ale samozřejmě někdy ne, ale taky někdy jo, takže záleží na vás, pokud chcete něco zažít, něco, co vás stáhne, chcete se někam podívat, tak proč ne, prostě vyrazit. I když samozřejmě později v dalším videu tak vám přiblížím moje první dojmy z mého života v americkém městečku a
jak to tam vlastně bylo, co to pro mě znamenalo a nějaké moje dojmy, samozřejmě takový ten první náraz, jakože tohle je můj domov, tady já teď bydlím, aha, tohle je můj pokoj, tady tím autem jezdím. No bylo to náročný, ale to se zvládne, ale vždycky se to zvládne, takže. Takže jo, to bylo takový moje shrnutí toho mého odletu, bylo to náročné, byl to dlouhý let, ale všechno proběhlo fajn, kufry mi dorazily, dorazila jsem do mé operské školy s dalšíma holkama, takže nic závažného se nestalo, ale vždycky dávat pozor na sebe, to je asi číslo 1. Tak jo, takže moc děkuju, že jste na této cestě se mnou, že se díváte na moje videa a já se budu těšit příště. V příštím videu se podíváme na oper život. A co to vlastně je? Takže budu moc ráda za like, koment a sdílení a kdo mě ještě nesledujete na Instagramu, dole bude popis, kde dávám něco více o tom daném videu, nějaké moje info, rady, tipy, nějaké moje myšlenkové pochody. Takže pokud se chcete podívat, mrkněte se, budu moc ráda. Tak jo, takže se mějte a já se těším příště. Tak jo, čau. Čau, mějte se.